Bielovou zrzunda vzbudil, byla už docela tma. Taková tma, že lidé v ní nevidí docela nic, ale naše oči kočičí v ní vidí dobře všechno, co vidět potřebují. Oba jsme se nejdříve důkladně protáhli a pak mě Bielovou zrzunda vyvedl na strom a po větvi na vysokou zeď. Šli jsme nejdřív po té zdi, potom po dvou střechách, pak po dřevěném plotě, potom zase po vysoké zdi a potom zase na střechu a po ní docela nahoru. Kočky, to vám byla tma, jedna radost. Jen vysoko nad námi se bíle leskla a bíle svítila miska na mléko. Poznal jsem jí kvůli toho, že jí kus chyběl. To, jak jsem jí jednou shodil u nás doma ze stolu, byla od té doby šišatá. Zrzunda mi ale řekl, že to nahoře není moje miska, ale že je to měsíc, který zrovna dorůstal. A že za několik dní to roste do kulata a na tu noc, že se připravuje veliký kočičí zpěv. Ptal jsem se Zrzundy, proč má miska na mléko nedorůstá. Ale Zrzunda se na mě podíval velice pohrdlivě a řekl: pojďme, za komínem se už scházejí. Ještě mě poučil, že se mám chovat důstojně a vysvětlil mi, že chovat se důstojně znamená chovat se dvojím způsobem. Budu-li tam mít někoho známého, že k němu mám přijít a zdvořil se o něho otřít. Pěkně po srsti, od čumáčku až k bokům. A nic přitom nemám říkat. A Zrzunda mě hned upozornil, jestli tam bude mouratý natrhouško a jestli se s ním znáš, dej si pozor, to je starý rváč. Otře se o tebe tak, že tě shodí ze střechy. Řekl jsem Zrzundovi, že natrhouška znám jenom od vidění a vlastně velice z dálky, protože mě jednou honil po zahradě. A Zrzunda řekl, tak se k němu chovej, jako bys ho neznal. Dej všechny čtyři k sobě, vypni hřbet do oblouku, ocásek pěkně nahoru, naješ hřbet a vousy a taskni. Tak pozdrav všechny, které neznáš. Řekl jsem Zrzundovi, že znám jenom zelenou očku a že se na ní moc těším. Ale Zrzunda mě varoval. Které se ze začátku moc nepřibližují. Ona nás bude řídit a to nezná kamaráda. A že jestli tě pochválí, můžeš k ní přijít blíž. To je totiž tak. Noční zpívání obyčejně řídí kocour a kočky sedí kolem něho. Ale tady u nás je jenom jediná kočka zelenoočka, jinak sami kocouři. A tak to děláme obráceně. Teď ale pojďme. Je nejvyšší čas. A tak jsme šli. Za tou teplou a černou věcí, která koukala ze střechy a které Zrzunda říkal komín, už jich bylo několik. Byl tam rváč natrhouško, který má velikou hlavu. Pozdravil jsem ho co nejvýhružněji a myslím, že jsem na něj udělal dobrý dojem. Pak tam byl střepatý šmudla. Byl celý černý, jen tlapky, konec ocásku a čumáček měl bílý a od očí na čumáček měl ještě dvě černé šmouhy. Takže pořád vypadal jako ubrečený. Prskl jsem na něho velice zdvořile, ale on se přesto lekl a uskočil. Ve tmě svítil bílý kocour s dlouhou srstí. Pořád se myl. A když jsem ho pozdravil, mi ti nenechal. Zrzunda mi potichu řekl, to je mici angora, veliký švihák a veliký náfuka. On hrál ve filmu. Neviděl jsem, co to je hrát ve filmu, ale proti mě mi byl. Všichni jsme zpozornili, protože přišla zelenoočka. Posadila se a my kolem ní začala zpívat velice táhle a velice vysoko. My jsme spustili každý po svém. Zelenoočka chvilku poslouchala a pak se ke každému z nás naklonila. Nejdříve k Zrzundovi. Zrzunda zpíval ze všech sil a zelenoočka spokojeně pokyvovala. Pak jsem vpadl já. Zelenoočka se ke mně otočila a řekla, otři vousy níž a silněji. Zaspíval jsem tak silně, že jsem musel zavřít oči. Dobré je to, modroočko, řekla zelenoočka a mě bylo velice dobře. Když jsem oči zase otevřel, viděl jsem, jak střepatý šmudla dostává od zelenoočky za uši, že zpívá falešně. Mici angora se pořád okázale mil, a teprve, když k němu zelenoočka přišla, způsobně si sedl, zvedl hlavu, aby bylo hodně vidět jeho bělosné hrdlo a zaječel velice nepěkně.
Natrhl ouško, ho odstrčil a zaspíval mocným, hlubokým hlasem. Zelená očka z toho byla celá pryč. A pak jsme spustili všichni na jedno. Bylo to velice krásné. Na světě nebylo nic než náš zpěv, a tak jsme ani nevěděli, že naproti se otevírá okno. Vyletělo z něho koště a rovnou mezi nás. Mici Jangura se leknutím skutálil ze střechy a my ostatní jsme se rozutekli. Jen Natrhouško a Zelená očka zůstali. Seděli proti sobě, čumáček proti čumáčku a zpívali velice s citem. Já si schoval se ze Zundou za plotem a styděl jsem se, že jsem se nechal od Zelené očky zahnat. A záviděl jsem Natrhouškovi, že on u ní zůstal. Poznal jsem, že není rváč, ale že je statečný. Bylo mi smutno, že teď sedí se Zelenou očkou sami dva a zpívají tenouce a jemně, a bylo mi ještě víc smutno, když jsem viděl, jak Natrhouško položil Zelenou očce na krk svou hlavu a dlouze a tiše jí zpíval do ouška. Lidé jsou nevzdělaní, nerozumějí kočičímu zpěvu. Pojďme spát, modro očko, řekl Zezunda. A tak jsme šli. Mně se hrozně stýskalo po Zelenou očce a ještě víc po mém člověku a řekl jsem si, že se k němu vrátím. Nejenom lidi se mají rádi, mají